Takže čus lidi, já vás vítám u dnešního videa, no a dneska, co jsem to vlastně chtěl? Co jsem to chtěl, ty vole, jsem dement. Já jsem kokot. Já ani nevím, co jsem už to už chtěl, no. No dobré, to je jedno. Asi si zahrajem, no ukážu vám můj svět Minecraftu, no, to je jedno. Můj krásný světíček Minecraftu. Minecraftu. Nebo ne. No tak toto bude prostě reakce ne, kurva. No dneska si dáme reakci prostě na nějaký kanál, no. Nějaký prostě Tak, dneska jdeme, já nevím. Jdeme čumět na Epická Monzu.cz. online akční hra War Thunder je připravena rozbořit vaše nudné pracovní dny. Do arény vplouvá legendární japonský. Těším se už do vláku, jak tam chillnu, vyspím se a pohoda. Jo, čau děvko, jo, WhatsApp, kam to bude, a.k.a. Praha, kamo, vyber mi lístky, No, dejte mi třeba druhý vagón, normální třída, jo? No, všechno je plný. Klid, pojedete, OK, klidu. Máme tady jedno volné místo v plném kupe. No, tak to zvládnu, v pohodě. To směješ, jen tak. Proč se směješ, kurva? Jen tak si směju, jen tak. Už jsem si říkal, že se něco kurva děje, že něco se kurva stane, že to je kurva divný. Šel jsem do vlaku a najednou jsem si zjistil, že plné to kupečko bylo divných lidí. Fakt jako, ti lidi byli nějací divní, prostě fakt divní. Ty vole, to je pohoda. Otvírám to kupečko a najednou tam přijde nějaká ženská. Dobrý den, vy se jdete sednout? Jo, šéfko, jdete sednout a jdu chillovat, protože jdu do Prahy, baby, to je New York, Jo. Kdyby něco, tak buďte v pohodě a kdyby byl nějaký problém, tak nás zavolejte a my je uklidníme, jo? A proč? A proč jako? Oni jsou jakoby neškodní ti lidi, jo, ale oni... Jakože... Ty piče. Oni jsou jako mají občas takové ty záchvaty svoje. To, jo, dobře. Otevřu to kupe a piči tam sami downy. Já proti downům nic nemám, já vím, že prostě někomu se nepoštěstí v životě a prostě takhle narodí s takhle chorobou. Ale piči, já si sednu a celé kupe downů. Takže teď se jako já dívám a všichni na mě. Pane bože, tady kurva stalo. to je jízda v piči. To je jízda v piči. Tak tam teď sedím a koukám a už se konečně rozjel vlak. V pohodě, takže 3 hodiny přede mnou, super. Oh shit man. Ty vole, co teď kurva, co teď? Pane bože, pomoc! Co se děje? Oni po vás měli? On se na mě zavřel, já jsem na mě zavřel. Je, to je normální. A ta kráva zavřela, kurva, zase dveře a nechala mě tam. OK. Budu dělat žení. Tak jsme jeli půl hodina úplně ticho, jako by kdyby vypli, jako by tam nebyli. Celou dobu a seděli takhle. Juhu! Ty vole, ještě je tak, pohoda. Vole, já jsem si kupoval naši na nádraží tyčinku, jak jsem si říkal, tak si ji konečně vychutnám. Oni byli agresivní, jak jsem se do ní kousl a najednou ticho, jak kdybych měl vlastní lid a řekl jsem ticho, já mám sušenku. Vrčali na mě normálně jak vodopád, když mu beru misky z prdela. Pane bože, já obřu tady. Celou dobu jsem se tam těšil na jídelní vůz, nebo spíš na ten jídelní vozík, to tam říká Oh je, jako v Radavicích. je, tady nějaké sušenky, A najednou přišla bába s tím, otevřela to a najednou všichni na ní. Naskle, dobře, já přijdu jindy. Takže kurva, já se nedostal ani to jídlo. Tak teď sedíme a najednou zrovna do mého kupe přišel revizor a řekl. Jo, ukažte lístky, WhatsApp, man, všichni, tady šéfe. Děláte kurva písenou flirtujete. Nechte toho! No a teď se otočil k těm downům a jenom ti downi. Do píči, on to asi nepoznal, že jsou downi. A do píči. Píči, on nepoznal, že jsou downi a je píči! Oni ho zabijou! Prosím vás, lístky, ukažte mi je. Dobře, skončíme. Do metra a jedu za kámošem, tak si sedu do metra a najednou jenom vidíte valící se skupinku downů, kteří se mnou jeli zase 4 stanice. Takže já jsem se jí málem nezbavil. A celou dobu zvali na to metro a zase tam ti downi, kteří seděli se mnou na sedadlech. Celý jedný rovině, takže jsme byli jak downí rodina. Takže tohle byl můj celý zážitek s downama. Jakože krásný.
No to je jedno, tak necháme to být. Necháme to na příště. Nechci. No, tak čus.